Dobrý den, zdraví vás Tomáš z oddělení technické podpory. V dnešní videu se podíváme na to, jak se starat o expanzní nádobu a její tlakování. Dole v popisu pod videem najdete obsah, pokud chcete přeskočit na danou kapitolu návodu. Expanzní nádoba slouží k vyrovnání tlaků, které kolísají při topení. Uvnitř nádoby je membrána ve formě vaku a díky jejímu správnému natlakování vyrovnává tlak v topném okruhu. Při vyšší teplotě topné vody se tlak zvyšuje, pomocí membrány však bude stálý díky jejímu stlačování. Při nedostatečném natlakování vaku může docházet ke kolísání tlaku vody v topném okruhu. V běžném rodinném domě je expanzní nádoba topného okruhu tlakována na 0,9 baru. Přesný tlak by měl být zaznamenaný na expanzní nádobě. Zde vidíte výpočet pro přesné určení tlaku v expanzní nádobě pro topný okruh. Pro teplou užitkovou vodu se tlak vaku expanzní nádoby určí podle redukčního ventilu, tlaku vody z řádu nebo domácí vodárny. Zde vidíte výpočet pro přesné určení tlaku v expanzní nádobě pro TUV. První je nutné vypnout tepelné čerpadlo a tlak expanzní nádoby kontrolovat v klidovém režimu. Pokud tlak nebude souhlasit, je nutné ho srovnat. Vypnout tepelné čerpadlo můžete přes webové rozhraní, pokojový termostat, nebo aplikaci. Nejprve musíte uzavřít kolovým ventilem místo, kde je umístěná expanzní nádoba tak, aby tlak topné vody neovlivňoval vzduchový vak uvnitř expanzní nádoby. Poté musíte vypustit vodu vypouštěcím ventilem, která je uvnitř expanzní nádoby. Počkejte, až vyteče všechna voda a následně vypouštěcí ventil uzavřete. Z vrchní strany nádoby uvidíte plastovou krytku, která skrývá ventilek. Tlak zkontrolujete běžným měřičem tlaku. Ideální tlak vzduchového vaku pro topný okruh by měl být 0,9 baru. Pokud máte větší tlak, upustíte ho. Pokud máte menší tlak, je nutné ho zvýšit. Můžete použít například kompresor nebo obyčejnou pumpičku. Nezapomeňte vrátit zpět plastovou krytku. Po provedené kontrole je nutné otevřít kulový ventil. Jako poslední krok je kontrola tlaku a případně jeho dopuštění. Ideální tlak vody v topném systému by měl být okolo 1,2 baru. Pokud si nevíte rady s dopuštěním, podívejte se na naše předchozí video. Nyní můžete teplné čerpadlo znovu zapnout přes webové rozhraní, pokojový termostat nebo aplikaci. Pokud z ventilku kape voda, budete mít poškozený vak. Pokud jste naměřili nulové hodnoty a tlak se vám nedaří zvýšit, budete mít poškozený vak. Pokud je expanzní nádoba deformovaná nebo je zde viditelná res. Ve všech případech je nutné vyměnit expanzní nádobu za novou. Já vám děkuji za pozornost a zase někdy při dalším návodu. Mějte se fajn a ahoj!